Váro, já už mám asi hlavu děravou, ale myslel jsem, že neskreslenou vědu o superpočítačích jsme už dělali. To ano, ale víš, proč se ti to plete? Protože dnes budeme mluvit o tom nejvýkonnějším superpočítači, na který nemá ani ten, co stavějí v Antarktidě. O lidském mozku. No, tak já využívám jen 10% jeho kapacity. Ale vůbec. To je mýtus, co spopularizovali filmaři a asi o tom ani moc nepřemýšleli. Mozek využíváme celý a nejvíc, když spíme. Akorát, že já spát sice můžu, ale mozek nespí nikdy. Protože řídí a kontroluje všechny tělesné funkce. Srdce, trávení, pohyb, řeč, ale taky myšlení, paměť a emoce. Je to řídící orgán nervové soustavy. A přitom skoro 80% mozku je voda. Dospělý lidský mozek váží necelého 1,5 kg, tedy asi 2% váhy člověka. Na provoz těch téměř 100 miliard neuronů, které mozek obsahuje, ale využívá celých 20% kyslíku a energie. Ale ty neurony s věkem ubývají. To víš, Báro, že jo? a mozek se zmenšuje. Tak pojďme rychle dál, než se mi zcvrkne úplně. Dokud ho tedy můžeme vidět, tak si ho pojďme anatomicky popsat. Začneme prodlouženou míchou. Pak tu máme varolův most, střední mozek, mozeček, mezimozek a koncový mozek. A některé struktury mozku jsou nazývány podle funkce nebo podle vzhledu. Třeba můj oblíbený hippocampus, který se jmenuje podle morského koníka a má zásadní roli ve fungování paměti. Krátkodobé i dlouhodobé. To jsi zapamatoval moc pěkně. Ale já bych se zaměřila na tu největší a nejdůležitější část, kterou je koncový, anebo taky velký mozek je evolučně nejmladší částí CNSky, tedy centrální nervové soustavy. Ano, já vím. A umožňuje smyslové vnímání, myšlení a pohyb. Pokrývá ho mozková kůra, kde sílí naše vědomí a je tvořena zvrásněnou šedou hmotou. A je rozdělena na dvě poloviny, tedy hemisféry. Takže ze zhora vypadá jako vlajský ořech. V pravé hemisféře přísídlí emoce, intuice, kreativita a imaginace. Zatímco v levé má své místo logika, racionalita, čísla, řeč a rutina. Ve skutečnosti tu ale máme další mýtus. Obě hemisféry jsou v průměru zapojeny rovnoměrně. Dále se koncový mozek skládá ze čtyř laloků. Stýlního, který zpracovává vizuální věmy. Ze spánkového přes ten jde zvuk, děje se tam práce s jazykem a také se podílí na paměti a na emocích. Temení lalok integruje různé smysly a je důležitý pro orientaci v prostoru. A nakonec vepředu máme čelní lalok, který bychom měli maximálně chránit a při sportu nosit helmu, protože tady probíhá kontrola všeho. Děje se tu myšlení, usuzování a rozhodování. V mozku i mezi CNS a jednotlivými buňkami v těle probíhá neustála komunikace informací a podnětů nervových vzruchů. Šíří se jako elektrické a chemické signály. Předávají se mezi neurony prostřednictvím synapsí, až doputují k receptorům na povrchu cílových buněk, které tu informaci zpracují a udělají akci, kterou jim mozek nařídil. A neuron, jako základní jednotka tohoto našeho vnitřního internetu, se skládá z těla a dvou druhů výběžků. Krátké větvené dendrity přijímají vstupní informaci a jsou bohaté na chemicky řízené jontové kanály. Dlouhé neurity je zase předávají dál a jejich jontové kanály reagují na změny napětí. A tam také vzniká akční potenciál změnou klidové rovnováhy, tedy polarizace na membráně, a šířícího se napětí jako signálu, který neurony přepne do akce a vzruch běží nervovou soustavou až k cíli. A ten vzruch musí být dostatečně silný. Aby se kanály otevřely. Takže zjednodušeně řečeno, v mozku a v nervové soustavě probíhá pořád velmi intenzivní chemicko-elektrická aktivita. Můžeme ji nějak vidět? Můžeme. Pomocí elektroencefalografie, neboli ve zkratce EEG, která dokáže elektrickou aktivitu mozku, tedy změny polarity neuronů v čase, zaznamenávat. Buď neinvazivně, tedy tak, že na tebe zvenku přiloží snímací elektrody. Nevýhodou této metody je, že z povrchu hlavy nedokáže zachytit akční potenciály jednotlivých neuronů jen pole velké elektrické aktivity, a taky, kde přibližně se ta aktivita děje. Na to dostaneš buď takovou elektrodovou čepici nebo jednotlivé elektrody, označené písmeny a čísly. V bipolárním režimu jsou snímány rozdíly potenciálů mezi aktivními elektrodami. V unipolárním mezi aktivní a referenční. No a pak tu máme invazivní metodu, kdy se elektrody zavedou přímo do mozku a snímají signál rovnou z mozkové tkáně. Je přesnější, protože zavedená elektroda je menší a signálu nestíní lepka. Musí se však kvůli tomu chirurgicky otevřít hlava, proto se tato metoda používá v případech operačních zásahů do mozku, třeba v chirurgické léčbě epilepsie. Získáváme tak podrobné informace, ale jen o velmi malém kousku mozku, jako kdybychom vystřelili družici do vesmíru. Proto je potřeba právě pomocí výstupu z vnějšího EEG vědět, kam mířit. A jak ten výstup z EEG vypadá? Je to graf, který zobrazuje aktivity mozku změny elektrických potenciálů v čase neboli rytmy, které jsou podle typu pojmenované podle písmen řecké abecedy. K tomu se na grafu mohou objevovat různé špičky a vysokofrekvenční oscilace. Na základě tohoto obrazu je možné diagnostikovat, které části mozku nefungují správně. Já bych z toho grafu asi moudrý nebyl. Ty nemusíš, ale odborníci si ty křivky přeložit umí. A teď mají kruce také přístroje, využívající strojové učení a umělou inteligenci, které dokáží vyhodnocovat data přesněji a podrobněji a dokonce i předvídat další vývoj nemoci. Na takových úžasných mašinkách pracují třeba věci z ústavu Přístrojové techniky Akademie věd v Brně. Ale i když lékařům jejich práci zrychlují a zpřesňují, konečné rozhodnutí, co dělat, je vždy na člověku. Ostatně má v hlavě ten nejvýkonnější superpočítač.